Ne. Silný citový vztah na pět. Láska. Jo, to vyšlo. Tak ještě jednou. Vivaldi. Vivaldi. Bach. Bach. Henri Purcell. Henri Purcell. Purcell. Mně se to nelíbí. Vivaldi. Vivaldi. Bach. Bach. Telemann. No. Já mám hlad. Tak se pojď nahoru najíst. A to musím dodělat. Skoč pro něco. Za pusu. Dvě pusy, dva krajíce s máslem. A pivo. Ještě latinský měď. To pivo je kalný. Když zrají švestky, pivo se kalí. Švestky dozrály. No tak to není vina ani švestek, ani moje. Latinský měď. Kuprum. Až na Vánoce. Co? Co až na Vánoce? No, rum koupím až na Vánoce. Latinský měď je kuprum. Nikdy nepochopím tvoje myšlenkové pochody. Babička ještě není doma? Není. Proč tady sedíte? Čekáme, až skončí ten řemeslník. Viktore, měl by se s námi podívat, jestli něco nepotřebuje. Nepotřebuje. Boženo, jdi se ho zeptat, kdy bude hotov. No, ty máš nápady posílat jí za ním do sklepa. Co blázníš? Boženo, dva krajíce na noc. Podívej se, jak přibíráš. Zítra ráno musíme dřív stát a dát byt do pořádku, když přijde ten tvůj nápadník. Ty bys měl Viktore vyluxovat s Romanem. S Romanem zametu, aby věděl, kde má chodit domů. To je hrozný, jaký je tady nepořádek. No? Co ono? No, co je to vůbec zač? Pořád ten samej. Aha, ten lazebník zase měl. Kadeřník a už pracuje v Praze. No, no tak... Tedy holič. No, z Prahy, no. Kadeřník, říkám. No. Když táta chce, ať je po jeho holič a kadeřník, no. Ty ho znáš? Jo, Božena mi o něm vyprávěla. Hodný chlapec, o něco starší než ona. Hele, Vicky, chovej se k němu zítra slušně. Bez obav ke starším chovám úctu. Hmm. Jen, aby jsme mohli zatopit, ještě, že nejsou mrazy. Kde jsou tak dlouho? Mrazy? Však se dočkáš. Babička. Roman. Co já vím? Jede nás pryč. To je ta tvoje výchova. Moje, jo? Snad taky tvoje, tatínku. Nebo chceš, abych vychovávala vlastní matku? Syna. Syn? Syn je sůl bez chleba, no ale to nedává žádný smysl, někde je chyba. Co je to tady za peníze? 50 koruna. No to já vidím, ale proč není celá? Babička ji dostala v obchodě a nevšimla si, že má utržený roh. To je ale vztah k penězům. Já se honím, abych vydělal nějakou tu korunu navíc. Ze zkoušky běžím do školy učit, ze školy na koncert a když chci doma cvičit, tak tady je zima jako v psírně. No jo, jen se polituj, tatínku. Nemůžeme jít společně, jdi první. Na dvě op.
Jste tři ženský v chalupě a já, abych zajistil opravu kotle? Že? Co se to tam děje? No. Já, abych objednal uhlí. No prostě všecko já. To nic, táta vede svou. Tak běž a nezapomeň. Vivaldi, Bach, Telemann. Tak. No, tak co? Hotovo, pojďte dál, pane Hezmánek. Hezmán. Promiňte, pojďte. Budeme to pít? No, já musím přijít ještě zítra. Ne, ale zítra se nám to moc nehodí, viď? Nemohl byste v neděli. Je tady něco k pití? No, v neděli. No. Teď je listopad, pak prosinec. No. To bych musel přijít v druhý polovině ledna. No, člověče, no tak to zmrznem, tak přijďte zítra. Zítra nemůžeme, zítra čekáme návštěvu. No tak ji odvoláš, to pení je snad důležitější než ten tvůj lazebník Semilský. Lazebník Sevilský? Ne Sevilský, Semilský. On je totiž ze Semil, viď? Teď vážně, pane Heřmanský. Heřman. Promiňte, kolik si mám na zítřek připravit, jenom tak orientačně? Já myslím, že se domluvíme. Mám tři přání, pane králi. No, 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 a to? Já bych chtěl vaši fotografii. Tady moji fotografii. No to je maličkost, velkou, malou, střední v životní velikosti, profil, amfas, akt, poprsí. Tato. No, já, pane králi, já to myslím opravdu. Já jsem byl v sobotu na koncertě, tam jste hrál solo pro flétnu na flétnu od toho od Antonia Vivaldiho sonátu C-moll, teda já vám řeknu, barokní muzika, to je paráda, člověk přitom zapomene na všechny trable a tak, já to neumím tak říct, ale to, co umíte, to umíte velké umění. Já tu fotografii bych chtěl s věnováním. No. A to druhé přání? To je to věnování. A třetí? Tak to vám řeknu až zítra, tak nashledanou. Počkejte, počkejte. No tady máte na večeři. Ne, to já nechci. No tak to byste mě urazil. Já vás nechci urazit, ale nevezmu. Ale každý bere, i holič, že? No každý ne, to byste zase urazil vy mě. No tak prosím, tak nebudeme mluvit o spropitném. A o holiči? No, hloupý, kdo dává, hloupější, kdo nebere. Doprovodím vás, pane Heřmane. Nebo mi nemusíš. Já za panem Heřmanem zamku. Děkujeme a dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou. Přece k tobě. To nemůžeš. Proč? Jsi domů. Proč? No, jak ráno? Nech to na mě. Tak pojď. Ale potichu vržou schody. Viděla jsi to někdy? Co? No to co? No on to není melouchář. To je, ale... zjevení. No ale jinak slušný člověk. Má rád umění. No, nebýt mé popularity. Těžko, těžko bychom ho sem dostali. No, tak za prvé ho sehnala Božena a za druhý řezník v naší ulici je populárnější než ty, tatínku. Někdo má rád játra, jiný muziku. Ještě nespíte? Mami, co to máš na sobě? To mrkáte, jaký jsem kusanec. Co? Jo. Odkud to máš? No to teď kofrčí. Sexy svetr. Po dědečkovi a ta sukně, ta je z truhly na kůdě. Prožraná od molů. No dík, to je takovej vzor. Molovej. Kde jste byla, maminka? Má se proskočit. Ty jsi byla tancovat? No, prosím. Ale fuj.
Tady zase načmudil, Viktore. Lidi, tam je mlha. Jste nějaká rozpálená, maminko? No, to je tím blížícím se jarem. Vždyť je podzim. No jo, vždyť já taky říkám blížícím se. Ale děti, byste neumili nádobí. Špinavý nádobí přes noc, no teda. Maminko, já jsem ho chtěla umýt, než doluštím křížovky. No tak to nech, prosím, teďko doluští, doluští si nechci, to. Já nevím, já to umýtu. Hele, nech to na mě, já si s tím poradím. Roman. Co je s ním? No Roman ještě není doma. No tak někde brnká na kytáru, no. No mu dám kytáru, protože ho bude. Ne se, syn, ale sen je sůl bez chleba. Sen je sůl bez chleba. Mami, co je ti? Pojďte se posadit. Maminko, pojďte, to máte z toho dání po noci, tak už nejste žádná mlátice. Ty myslíš? Mami, já ti uvařím čaj, jo. Ale já nechci žádný čaj, prosím tě. Viktore, šáhni tam za ten gauč, je tam láhev podejmí. Vy tajně pijete, mami? No to tajně. Výčepní lihovina. No. 20%. Dej to sem, prosím tě, to je taková moje medicína, no. Loknu si někdy, tak před spaním, nebo když se leknu. Mami, opravdu ti nic není. A co by mě mělo být, prosím tě? Rozbila jsem talíř, tak jsem se lekla. Tolik střepů jsem tady v téhle domácnosti nenadělala, to je toho. Teďko vypadněte, já udělám striptease a šupsnu do kanfasu. No nekoukej takhle na mě, Viktore, dostaneš věčný zrno. Tak pojď, Vicky. Dobrou noc, mami. No, dobro. Dobrou noc. Tak šup, šup, šup. No to byl tedy zase večer. Co tomu říkáš? Tak vidíš. Před chvilkou jsi byl ještě celý. Takovej jsi byl hezkej. Ze servisu. No. A teď jsou z tebe střepy. Boženko! Boženko! Co tady děláte? Pozor, vy přepadnete, člověče. Jak jste se sem dostal? No přes plot, Boženko, přes plot. Tak jsem se vzepřená hrubu a jsem tu. No tak, jak malej kluk, jak jste se dostal? Přes plot. No tak musíte pryč, když už někdo přišel, musíte. To nejde, já jsem si o ten plot roztrhnul kapsu. No tak to se vymlouváte, dneska jste moc pil. To jsem trošku pil. No. Ale ze žalu, Boženko, ze žalu. No, ze žalu, já. Kvůli vám, že jste nechtěla, abych vás šel doprovodit a šla jste s Jojou. S Jojou, tedy s panem Jojou, protože máme společnou cestu. A teďko musíte rychle pít. Jděte, prosím vás. Já jsem vám na dobrou noc přišel zahrát. Ne, to vaši, ne, to vaši, ne, to počko, nesmíte, počko, to počko, nesmíte. Počko. Mladý ještě nespěj, prosím vás. Počichou, tu vaši. No je to moc krásný, ale nechte toho, prosím vás, už jděte. Boženko, víte, co by teď vodlo? Ne. Ty vaše nakrádaný houby, jak jste večer přinesla. No já jsem si jenom džobnul, to všechno snět Jouja. Tak tady jsou já houby. Já stejně říkám vždycky, žádná ženská na světě nedovede tak nakládat houby, jak ty. Ano, tak tady ještě máte. Boženko, ještě my dva. To vám říkám, my dva na ty houby ještě spolu budeme chodit. Ano, budeme, ale děte prosím. No, tak... No, dělej! No, no, tak vidíte, co děláte, zlezte opatrně, no. On upad. Pane Hoč! No, má úcta. Spad do jiři, na všecko to zlámal. Ach. Blázen. On chce, aby jsme se vzali. No, konec konců,
Štramák to je. Hodnej, pracovitej, jako můj nebeštík, to konečně. Už je tu zas? Tak to teda ne. Tohle ne. To nesmíte. To se budu zlobit. Já a Věroma na tom si. Klíče zevnitř nemůžu odemknout. Pozor, jak mě spadne, prosím tě. Bokem lezou jenom... Co to máš za rukavami? Ale no tak co, byla mi zima, tak jsem si vzala starý svetr po dědovi a sukni, no. Víš, že to teď hej? No jo. Jdeš s tobou? Hm. S kým jsi tady mluvila? No, s nikým. Sama se sebou, to přece... Někdy člověk mluví sám se sebou, ne? Hm. Já nikdy. Ignoruju se, nestojím si za řeč. Jo, tata je doma? Jo. A zlobí se, že se pořád touláš. Kde jsi byl? V klubu s Věrkou. S Věrkou? Proč ji někdy nepřivedeš sem? K nám domů? No. To by byla vykulená z naší rodinky. Tak koukej přivést a co nejdřív, dokud jsem ještě tady. Co to vedeš za pohřební řeči? To nejsou pohřební, spíš svatební. No to mě teda podržila by. Někoho máš? No, přítele. Chce, aby šla k němu. A proč k němu? To by se u nás nelíbí? No, líbí, nelíbí. Jsem mezi váma sama. Na tom něco je. A kdo to je? Představ si, člověče, mužskej, plav spát. Kdy ho představí ctěné rodince? Jaký představování zítra přijde? Zítra? No. Zítra má taky přijít ten Boženčin, takže v chalupce bude toho, čeho zapomene si na můj pozdní příchod. A ty kluku. Tak mazej. A Romane, ani muk, nikomu. Jsem přece chlap. Jo, chlap. S chlapama. S těm není co věřit. S chlapama jsou jen starosti. Víš, že máš pravdu? No, budeš. Zrovna teď, když jsem se vracel domů, tak tady před Louskovýma nakládali nějakýho starýho chlapa. No, vidíš. Prosím tě, ležel tam vedle jámy, jo. Vedle něho rozbitý houby, proč se s nima otrávil. Tak ho vezli do nemocnice. Pa, ahoj, dobrou. Přišel, prosím, tady máte. Prosím. Děkuji. My vám hned přineseme něco k jídlu. Babičko. Boženo! Není tam babička? Tak se po ní podívej, ale honem. Vicky! Aha. Vicky, neboj se, probuď se. Babička se nám ztratila. Cože se nám zase? Babička, v kuchyni není, u králíku není a snídaní nepřipravila. Tak asi někam šla. No, kam by chodila tak brzo ráno, prosím tě. Zvonil někdo? No zvonil pan Heřman, já jsem mu otevřela, pustila ho do kotelny, od té doby hledám babičku. Dělej, pomožem. Dělej, honem. Tak co? Na půdě není. Jaká to panika za ranního kuropění. V garáži si byla? No, prosím tě, snad nemyslíš, že odjela autem. Hloupost, nemá řidičák. No, já se tam podívám. Doma vůbec nespala, jenom se převlíkla a odešla. Romane, nevíš, kde může být? V období babího léta bývají babičky na záletech. Prosím tě, v jejím věku, jo? Někdo stárne a blbne, drahá sestro, někdo se formuje. A babička je ve formě. Nešašku, já pomoct nám jí hledat.
půjdu se podívat do kurníku. Proč do kurníku? Protože babička někdy chodí spát se slepicemi. Tak pozor. Zvenčí ke kuchyňskému oknu, pojď. Vedou dvoje stopy. A zpátky od okna jenom jedny. A ten druhý je někde tady. Nedělej z toho horor, co by tu dělal. A co, když byla babička unesena? Kde to žiješ, prosím tě, kde to žiješ? Mohla bej. Viktore, podívej. Co je tam? Prtvola toho chlapa, co jsem vlezl v oknu. Kufr. Ještě navíc v kufru. A prázdná almara. Pojď mi toho otevřít, Romane. Ne, otvírej. Ale jo. No jo. Já to tušila, má zbaleno, chce od nás odejít. Kam by šla? Děti zlatý, co budeme dělat? Udělej snídaní. Co mi to tu vizitírujete? Babi? Kde jste byla, maminko? Na záchytné protialkoholní stanici. Co? Kde? Na záchytce, dítě. Tak a teďko? Počkej, babi, uděláš si husa. Nepřeju si žádné otázky, chci mít klid, vypadně to. Hlavně, že si doma, mám naložit. Kde to byla na záchytce? Tady já ji nechápu, jo? No tak, Romane, vem lux a vyluxuješ celý byt. Božka, běž nahoru uklidit. A ty buď tak laskav se převleč a ohol, jo? Božka? No? Kdy přijde ten tvůj o něco starší lazebník? Proč? No jo, že by mě oholil. K obědu. Tak to máme času dost. Ještě jsme nesnídali, že? Jo, tohle hloupej no, vtip. No to je. Dobrý den. Dobrý den. Co si přejete? Já kráčím za Boženkou. Za sestrou? Ne, za paní Bláhovou samozřejmě. Jo, za babičkou. No, když nedáte jinak, tak za babičkou, no. Moment. A vy? Je tady nějaký pán? Jokej. Dobrý den, Boženko. Dobré poledne. Já jsem vám přišel vysvětlit. Nemám čas. Dělám snídaní, protože naši ještě nejedli kvůli vám. Přišel jste hold v tu pravou chvíli. No tak já ty jabka a hrušky hold tady nechám. No, počkejte, ten puget, tak počkejte, nás, posaďte se, já to nějak zařídím. Babičko, dovolíš? Je to velmi naléhavé. Babičko. Potřeboval bych. Aha, patříte do rodiny? Rád bych. Já přicházím za Boženkou. Za Boženkou? Ano, no za paní Bláhovou. Aha, já tady spravuju kotel dole a potřeboval bych něco podržet. Co spravujete kotel? Mohl bych se na to podívat? No, na minutku. Aby se nebo mrknul. Opravdu? Kotel, no jestli to je kotel, tak to je výborný, děkuji. Já jsem těm hudka přece nemohl být, když ty jsou dobrý. No, tak to jsem musel pořádně zlískat. No, ty jenom, ale nebo málo vydrží. Ale formát on bude. Přišel s kytkou a s proviantem rovnou ze záchytky. A nevypadá nejhorší. Veď. Babi, vem si ho. Já ti ponesu dlouhatánskou vlečku. Kapela bude hrát Pochod z Lohengrina a svatebčany budou skandovat pusu. Pus. Amen, to je tvrdý povlak na stěnách kotle, tvořený nerozpustnými solemi vápníku a horčíku. Brání přívodu tepla a může za určitých okolností ohrozit bezpečnost kotle. To je fakt. Jak to víte? Kdo by to měl vědět líp než já, když to dělám celý život? Co? Na kotle. Jo, aha. Tak tady si vemte, děkuju vám. No, nepřichází v úvod, vůbec. Já neberu. Ne. Se tady je vaše, já chvátám. To Bohem. Nepřichází v úvod. Vůbec. No to opravdu nepřichází v úvod. Dobrý den. Dobrý den, Vespolek. Přejete si. Já přicházím za Boženkou. No to je to snad. Není a to. Vy jste ten... Já jsem nějaký... Já...
Já už jsem o vás slyšel, tak... No to není možné. Co je? Je tu ten Boženčin o něco starší lazebník a má košík. No a? Co je ti? To bys ho musela vidět. Račte dál, babička vás očekává, pane. Hošek. Košík. Hošek? Košík. Žádný hošík. Hošek? Ano, ale zapomněl jste si tady košík. Aha, košík, aha, děkuju. Tak si představte, Boženko, že tady vedle u douděrů, jak dělají tu kanalizaci, jsem spadnul do škarpy. No na tom by celkem nic nebylo, já jsem se zase rychle vyškrabal nahoru. Jenomže najednou se vám mě udělalo z čista jasna, z ničeho nic, tak mdlo, ty vaše nakládané houby mě vypadly z ruky a ta sklenička se rozbila. Jako na potvoru jel kolem Pešina se synem, vidí houby, myslí, že jsem otrávený, tak mě šoupli do auta. Je. Aha! Vypni to! Kde je? Kdo? No ten s tím košíkem a s tou kytkou. Tady není. Dovtípil se. Před Boženou ani slovo o tom, že tu byl. Hmm. Hele, nebyl jsi na něho hrubý? No, dovol. Naznačil jsem jistý stupeň zděšení a no. Nic víc. Ale... Tak to se určitě urazil a odešel. On odešel. Ano, tvůj tatínek se zase vyznamená, dělečko. Boženo. Prosím tě. No, ten věkový rozdíl. No co? Co vám mám povídat? V nemocnici mě vypumpovali žaludek a když zjistili, že nejsem otrávený, tak mě šoupli mezi alkoholiky. No, jak víte, večer jsme pili rybízák. Jenomže, co už nevíte, je, že já jsem ten rybízák, já jsem ho zazděl ještě jedním prckem ze žalu, Boženko. Ze žalu, ano, kvůli ňoujovi. No a tady mě máte. Se srdcem na dlani, váš vypumpovaný ženich. Jebečko zlatá, kam jsi to dala v oči? Teď už nebreš. Mám mu ráda, vemu si ho, ať se vám to líbí, nebo ne? No, prosím tě, na. Moment, co to žmouláš za peníze? No. To je tu zer, co zdal panu Heřmanovi, asi jí vrací pro ten utržený rok. Pro utržený? Neřej. To snad. Kotel je v pořádku. Ale moc se neohřejete, nemáte ve sklepě uhlí. V pondělí objednáš, já učím. Já nemám, já mám v práci u závěrku, co ten oblek a ta elegance. No tak babička objedná. Já mám za rohem auto, tak jsem se převlíkl. Jdu vyslovit třetí přání, pane králi. No, tak kolik. Žádám, prosím, tedy chtěl bych, my bychom chtěli, bychom se s Boženkou vzít. No konečně. Ale vy přece nejste holič. Jsem holič a kadeřník. No a to spravujete kotle? No já stavím své pomocí, tak jsem něco okoukal. To potřebovalo jenom vyčistit. No a to jste si s tím hrál 2 dny? No, ne, já jsem tady ještě měl jiné problémy. Ale no tak. Dobré poledne, Vespolek. Promiňte, že se vměšuji, ale... Já už jsem měl to potěšení, že ano? No, já bych vám ráda něco řekla. Ano, já vím, maminko, že bude snít a konečně, že... No, to taky to bude, prosím tě, ale teďko tohle to je přednější. No. Tak tedy pan Hošek a já... Tedy mami, my? Mami, tedy prosím tě, to přece... Promiň, to přece nemyslíš vážně. No to teda myslím, maminko, no to maminko, ano. Maminko, zpamatujte se jako vy a tedy ten pán, jak se... Pan Hošek. No to snad... Ale prosím, kdyby naše Božená, pan Třezalka, tak neřekl... Heřmanský. Heřman, je vaše, pane Heřman. Jo, pan Heřman, tak to jste vy, to jsem ráda, že vás vidím, pěkně vítám. No tak zkrátka, tedy abych to dokončila. Pan Hošek a já... Tedy my. Ano, my se budeme brát. Tak.
Mami, to bys nám přece neudělal. No, babi, nedej se. No, ale neboj, nedám. Václav má svůj domek, já se k němu nastěhuju. Už jsem mu dala slovo. Mami. Já zavolám Věrce. Velmi je to všechno jedním vrze. Odlož ten přístroj. Klid. Absolutně. Ticho. Maminko. No, maminko, to nám přece. Neuděláte, podívejte se na něj na tu chvíli, to snad ani nestojí za to. No dovol, ale děti, přestaňte, už jste nemoderní. Tady stojíte jako ve šťastným konci nějaké staré veselohry. Dejte pokoj, o nic nejde. Malý obrázek ze života. Ale ve vývoji. Boženky, bude maminka, co nevidět? Boženo. Božka, to se mi neřekl. No, to si neřekl. Ale uklidněte se, já to myslím perspektivně. Z tebe bude babička? Babička, co no, já babička? No, jen si říkej. Z tebe dědeček a z vás, Václave. Tak si ne? No, napřed pradědeček. No a já... No, to si snad ani nezasloužím. Já budu muset stíhnout to ostatní. Boženko, nebuďte bláhová. Už vám není 20. No právě proto. A přidám. Thank you.